baru nemůžu najít svoje poslání. Nevím, jak na to. To je velmi častá otázka, která mi chodí a já mám na ní stručnou a jednoduchou odpověď. Víte, určitě víte, co vás štve, co vás vytáčí do maxima, při čem vidíte rudě, co vás zvedá ze židle. Pokud si dokážete na tyto otázky odpovědět, tak možná právě v tom najdete klíč k vašemu poslání. Protože já znám spoustu ekologických aktivistů, kteří to začali dělat proto, protože viděli, jak někdo kácí stromy. Nebo viděli na dovolený spustošený pláně po pralesích, které zmizely jenom proto, aby se tam mohlo pěstovat něco, co je pro někoho přínosné finančně. Já znám spoustu lékařů, kteří začali se svojí prací proto, protože jim vážně onemocněl někdo v rodině a oni tomu dávali pozornost, trápili se tím, stekali se, nechtěli to přijmout a chtěli to změnit. Já znám spoustu lidí, kterým něco rezonovalo tak, že o tom dennodenně mluvili, sice se vztekem, sice s naštváním, ale neviděli na první dobrou, že to je cesta k tomu, co mají dělat. Cesta k jejich poslání. Pokud vy se něčím každodenně zaobíráte, že by se to mělo změnit, že to není ideální, že něco v obchodech chybí, že tahle služba nefunguje, tak sakra, to bývá ta cesta. Ta cesta, protože jak to s vámi rezonuje a jak vás to nutí pořád a pořád dokola na to reagovat, tak je to o tom, že vás to tam táhne. A že ten zdroj čeká, až se zastavíte a řeknete si, tyjo, to je přesně ono. Já tady 5 let dennodenně se trápím týranýma zvířatama. Mluvím o tom, šířím to, sdílím to. Tak asi mám vybudovat záchrannou stanici, nebo v ní mám pracovat. Nebo mám vytvářet nějaký marketingový materiály, které podpoří ty lidi, kteří chtějí těmto zvířatům pomoct. Nebo třeba jdete po lese a vidíte, jak někdo ničí ten les. A najednou zjistíte, že pořád vás to drtí, že pořád přemýšlíte o tom, jak se lidi chovají k přírodě. A možná právě vaše poslání je pracovat v té ekologické organizaci. A nebo třeba očekáváte nějakou službu a ta služba je prostě na draka, je nedotažená. A lidem místo, aby pomáhala, tak je spíš vytáčí do maxima. A možná právě vy máte tuto službu začít dělat. Zamyslete se nad tím, co vás nejčastěji vytočí do běla a zamyslete se nad tím, jestli to náhodou není cesta k vašemu poslání. Jinak pokud vás zajímají otázky, které vás můžou navést, pokud už po té cestě hledání poslání půjdete, tak najdete odkaz u tohoto videa. A tam najdete mnohem víc. Mějte se krásně a pojďme do toho.